Paula už nekojí. Jo, my budeme, já pojedu s nima. Jo, takhle. Já ho budu akorát přes den, když ona bude na tom školení, tak ho budu. Jo, jasně, jo, tak to je v pohodě. Jo, potom bude. Kdyby něco bylo, tak dokud to zapůjde ona. No, a na noc taky to bude. Jo, Karla jsem zapomněla. V Česku? Jo, v Česku někde. Ona právě její máma nemůže. Protože mají tu babičku. Tak.